Reagan hostí Brežněva, no a tak jako se tak spolu baví a přijde řeč prostě i na to, kdo má odhodlanější jako podřízený. To znamená, když by přišlo prostě na nějaký opravdu jako nesmyslný rozkaz, jestli by to dokázali slepě splnit. No a tak začne Reagan a podívá se na toho svého tajemníka a říká mu: Ty, Franku, když bych ti řekl, že se máš rozběhnout a vyskočit z tohohle 50. patra z okna, udělal bys to? Pane prezidente, prosím vás, nezlobte se, nechtějte to po mně. Teď já mám prostě ženu a tři děti. Prosím vás, nechtějte po mně splnit takovýhle rozkaz. Ale to je v pořádku, Franku, to byl jen takový hypotetický dotaz, jako teď to já bych ti asi nikdy ani nenařídil. No a Brežněv se podívá na svého tajemníka a říká mu: Vasil, když bych od tebe chtěl, aby si vyskočil z toho okna, z toho 50. patra, vyskočil by si? No ale Vasil vůbec na nic nečeká, rozběhne se a už utíká proti tomu oknu, už takhle vyskakuje. Hele, v poslední chvíli se tam vrhne Reagan, takhle ho chytne prostě za tu nohu, stáhne ho prostě zpátky na zem. No takže Vasil prostě jako nevyskočí z toho okna. Reagan se na něj kouká a říká mu: Vasil, ty by si opravdu vyskočil z toho 50. patra? Jak je to možný? No, pane prezidente Reagane, to je velmi jednoduchý. Víte, já mám doma ženu a tři děti.